tomu stát se vědkyní mě vedlo asi prostředí, kde jsem vyrůstala. Krásné slovenské hory, kde byla spousta divokých zvířat a ještě taková ta divočina. Vždycky mě fascinovaly různé přírodopisné dokumenty v televizi, které jsem sledovala, i když v té době nebo v době mého mládí nebyly ještě zdaleka tak pěkné, jak jsou nyní. V rodině to trošku máme, protože i moje starší sestra je vědkyně, konkrétně geoložka, a ke studiu přírodních věd nás přivedl asi tatínek, který miloval přírodu a vždycky nás brával na různé výlety do přírody. Brouzdali jsme po slovenských horách, bylo to mnohem víc než na nějaké exotické dovolené. Takže vlastně od jakživa, co si pamatuju, jsem ve škole říkala, že chci být zooložka a nějak jsem u toho i zůstala. Pak jsem to ještě nějakou dobu změnila na paleontoložku, lebo jak ta segra studovala tu geologii, tak ona měla různé ty skameněliny a takové věci. A takže prostě jako mě zachytili tady ty jako vyhnulé fosilní zvířata, ale pak jsem se zase vrátila k těm živým. Myslím si, že výzkum šelem, velkých šelem je v České republice v posledních letech docela propagován, ale spíše se ukazují různé videa z fotopastí, hezké fotky těch zvířat, už mnohem méně se ví o tom, jak právě ta ochranářská genetika v tom výzkumu pomáhá i při té ochraně. Lidé tu genetiku celkově považují za takovou jako vědu pro vědu, trochu odtrženou od reality, nerozumí tomu, takže chtěla bych jim touhle cestou přiblížit, že právě i ta genetika může pomoci odpovědět na v podstatě ty základní ekologické otázky, které o těch populacích potřebujeme vědět. Strašně ráda jako zkoumám nějaké věci a zjišťuji nějaké vztahy mezi věcmi, nějaké souvislosti, skutečnosti, a při studiu těch chráněných druhů zvířat mě prostě fascinuje to, že můžu pomoct při ochraně přírody, protože vlastně i ta moje práce pomáhá pochopit, jak ty populace fungují, a bez tady toho pochopení je pak nemůžeme nějak důsledně chránit a vhodně chránit. No a myslím si, že je naší povinností zachovat tu různé druhy pro další generace. No, s rysem jsem se naposledy potkala při jeho odchytu, což byl vlastně rys Krištof, tady kousek od Brna v Moravském Krasu, na odchytu, kterého jsem se účastnila. No a je to prostě úžasný zážitek se k tomu zvířeti moci takhle přiblížit a vlastně se ho dotknout. Můžu říci, že jsem se na Science Slam dobrovolně nepřihlásila. Velký podíl na tom má paní Studenková z oddělení marketingu a komunikace Mendelovy univerzity, protože ta mě přemluvila tady do toho. Jedním z argumentů bylo, že ta moje práce je zajímavá, a pak také to, že potřebují nějakou ženu vědkyni, takže a že přece jenom na té Mendelově univerzitě jich tolik není, takže mě docela dlouho přemlouvala, abych teda to vzala. Tak nakonec jsem kývla, to jsem ještě teda netušila, co mě tady čeká, takže teďka mám z toho trochu mírné obavy a taky je to tedy pro mě docela velká osobní výzva.